Strana 13, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je tak. Co tady vidím? Vidím tady čtyři kvádry, žlutý, červený, zelený, modrý a jsou zde i jejich rozměry. Co s nimi máme dělat? Vypočítejte, kolik by měřila nejnižší a Nejvyšší stavba z těchto kostek. Kdybychom je skládali na sebe, tak já se podívám na zadání A. 25 žlutých kvádrů mám naskládat tak, žluté kvádry, aby vznikla nejnižší možná stavba. No Určitě bych to neskládal takhle tím nej, největším rozměrem, ale asi bych skládal. Na sebe tak, abych využil ten nejnižší rozměr. To je tady. Takže 25 krát 2. No tak, mám dva, dvě možnosti, buď vedle sebe, anebo pod sebe. Tak si zopakujeme obě dvě. Většího činitele rozdělím na desítky a jednotky a postupně vynásobím tím menším. A součiny sečtu. 20 krát 2 plus 5. Krát x 2 20 x 2 2x2, 2, 4, 0 k tomu 40, plus 5x2 rovná se 10, rovná se 50. Kdyby si někdo nevěřil, mohl by to napsat jako písemné násobení, takže pozor, ty jednotky pod sebe, pěkně podtrhnout, 2x5, 10, napíšeme 0 pod jednotky, jedničku přičteme později, 2x2, 4 a 1 rovná se 5. Záleží, co se vám nejvíce líbí. A teďka, to, to byly ty, ta nejnižší stavba, a teďka ta nejvyšší. A to je tady vlastně tohleto. To bych je dával těch 25 kostek. No to teda nevím, jestli by mě ta věši udržela. Jestli by mě nespadla. No ale dobře, jak by byla asi tak vysoká. Takže 25 ale krát 6 cm. Takhle bychom ji skládali. Tím nejdalším rozměrem. 25 krát 6, takže si to ukážeme i nejdřív jako v hlavě. Takže 20 krát 6 plus 5 krát 6, 20 krát 6, to je 2 krát 6, 12, 0 k tomu 120 plus 5 krát 6, 30, takže jsme na 120 plus 30 na 150, ale můžeme využít písemného násobení, pěkně pod sebe zapsat. 6x5, 30, 0 napíšu, trojku přičtu později, 6x2, 12 a 3, 15, 5 pod desítky, 1 pěkně pod stovky, 150. No vyšlo nám to oboje stejně, takže já si myslím, že jsme když se podíváme na řešení, ano, nejnižší stavba 50 cm, nejvyšší stavba 150 cm. Tak, tady je mnoho možností, takže si něco vyberte a potom postupně všechna řešení ukážu. Takže vypínáte video, berete si tušku a papír, pardon, no a počítáte a za chvíli vám ukážu řešení. máte něco spočítaného bezvadný. Takže B. 15 modrých kvádrů. Nejnižší stavba využili jsme rozměru 5, 15 x 5, 75 a nejvyšší rozměr, no tohle to taky by asi moc nestálo, 15 x 15, 225. C, zelené kvádry využijeme, tak nejnižší stavba využívá rozměru 2 cm, 10 x 2 rovná se 20, a teďka ta nejvyšší, 10 x 4. Mhm. D, -čko 6 červených kvádrů. D, -čko. takže 6 x 2 nejnižší a 6 x 5 nejvyšší. Jsme u E, -čka 15 žlutých. 15 žlutých, kontrolujeme. Takže žluté, 15 x 2. 30 a nejvyšší 15 krát 690. To je něco podobného, akorát s jiným počtem e, kvádru, jak jsem počítal na začátku. Teď jsme u F 10 modrých, tak to se bude počítat dobře. Nejnižší 10 krát. E, tady je nejvyšší, pardon, 10x15 nejvyšší a nejnižší 10x5. Tak, a teďka G, 28 zelených, takže pozor, tady bude asi nejnižší stavba 28 x 2, nejvyšší stavba 28 x 4. A poslední, co tady bylo, 32 červených kvádrů, takže nejnižší 32 x 2 a nejvyšší 32 x 5. Zkontrolovali jste si výsledky, všechno vyšlo bezvadný, umíte používat. Písemné násobení, no a co dál k zadání, vytvořte další úkoly. Takže říkejte si barvy, říkejte si počty a říkejte, jestli budete stavět nejvyšší nebo nejnižší stavbu. To už záleží. Jen na vás můžete si takhle vzájemně vytvořit nějaké úlohy.